To starý dům. Je to starý dům po atomový válce. Jo. Pozdravte vašeho youtubera, vašeho slavného Miláčka Davu. 50 000 lajků, prosíme. A jestli chcete další prozkoumávačku. Šestíme tady 2 dny, jestli to bude mít přes 10 000 lajků. Tak šestíme tady 2 dny. A tady někdo bouchá, A řekni, kde jsme. Řího, řekni, kde jsme. Hej, my jsme prostě a to tady atomovej. Tady jak chceme to? Hej, tady dřív v tom sklepě byl atomový úkryt prostě. Dáme přespávačku 2 dny. Byla tady Anna Olí. A nevydržel, musel to zrušit. Že tam jdou do té prace černé. Tak my jdem dát střih a přespívat tu 2 dny. Jestli dáte 10 000 lajků, budeme tady spát 2 dny. A na Olí to nedala. Revenge. Řekl to, že jsme otravní. Ještě mluví, ať můj. No, hele, nebo 15 000. 10 000 a 2. Každých 10 000 tolik dnů. Když bude 70 000 lajků, tak spíme tady celý týden. Jo, za 10 000. Tak pojďme. Hitneme to. Ale je to medaské. Tady byl ten atomový úkryt, už je zasypaný, no. Tam je ten sklep. Tam ten atomový úkryt. A odebírejte Říhu, děkujeme. Dejte odběr, lajky, pojďme. Hitneme 10 000 odběratelů. Tam najdu na to, prosím, aby jsme odešli. Koukejte tady takhle. Vidíte Tady pod byly zásobárny jídel. Tady zemřelo 70 lidí. 70. Vraždou. Prasata je žrali, vidíte. Tady tu všechno ty lidi. Jo. Koukejte tady takhle. Tady takhle, vidíte tu střechu, Tady byla spalovna. Tady pálilo. Tady se vraždilo o 106. Nejvíce lek Adam. Tady žrali ty prasata. Jo, tam je chlíp. Tady je ten chlíp, kde byli mrtví. Tady umřelo přesně v této místnosti 70 000 lidí. Teda 70 lidí, pardon. Ještě rozpracovaný na kousky. Tady jsou všude ty. Přepošleš mi toto video. Jo, ale to je pro Říhu za 2 kilo. Takže prý jsme otravní. Hej, jo, ona to říká, že jsme otravní a že máme odejít. A že jsou vedle nás. Natáčím. Vidíte ty střechy? Vidíte to? Ten chlíp. Řekni něco. Hej, tady prostě se žrali lidi, tady ty prasata prostě.